Jak vrtkavé je štěstí prožili Třebíčané spolu s hokejovými fanoušky v celé zemi. A nejen u televizních obrazovek, ale v hojném počtu i na Karlově náměstí u velkého promítacího plátna, které radnice prostřednictvím městského kulturního střediska Třebíč promptně nechala instalovat před finále hokejového mistrovství světa. Proč, to víme. A že to bylo prozíravé, ukázalo se v neděli pozdě večer. Hrdinou se stal David Pastrňák, ač by na to vsadil vzhledem k průběhu šampionátu málo kdo. Leč Pasta ukázal, proč i za mořem patří k nejlepším. Nezbývá než gratulovat všem fenomenálním brankářem dostálem počínaje a konče třeba nešťastníkem Rutou. Výtečný hokej nás zdobí. Děkujeme.